Takže já vás vítám a no, u Pokémonu samozřejmě. A tentokrát vlastně se kouknem do toho menžnu, takže se to jmenuje Pokémon Menžen, jo, jak jinak. A je tady hrozně divokých Pokémonů, takže jsem si koupil i repelent. A můžem to v klidu projít. Escape rope. Myslím, že tady jsou nějaké ty tlačítka na těch sochách, takže to budeme muset nějak pošmelit, jsou to jakoby nějaké kódy, které musíme pozapínávat. Mám pocit, že písničky jsou zase až moc nahlas, nevadí. A tentokrát bych dal tenhle part na 20 minut, protože tohle bude možná dlouhé. Uvidíme. Ale tady je první... Jo, Mewtwo, rozsvítili se mu oči. Protein. Tak, tady ještě sem nemůžem. Teď nám vyprší určitě repelent. Ty chceš bojovat? Jo. Diglett, ne Charmander. To je v cajku. Mohl jsem dát surf, který by ho shodil na jednu ranu, ale nevím, proč jsem ho zrovna dal, ale na tady už ho použiju. Tak. Executor má level 27. Dává si to v celku kámoš. Koho tady potkáme? Já tady si rovnou vyexpím na level 38 bublinu. A Growly je tu. Ježiš, co jsem to dal, teď mě zabije. Ne, dobré. Dobré. Zinek. Speciální defense, tak to hodíme na Mima, jestli to půjde. Jo, protein je na útok. A útok hodíme bublině, potom tu už nic nemáme, samé hovna. Tak. Pořád je to moc nahlas, nevadí, slumil jsem to. Huge. Oh, Ninetales, ten je boží. Myslím, že surf mluví za vše proti ohnivýmu pejskovi. Až Executor vlastně bude mít kolem 30, tak by si ním mohl dávat nějaké battly. A teď zatím ne, protože je to risk. Tady myslím něco napsané, ne? Mew a Mewtwo. Jo, tady je vlastně, tohle je ten ostrov. Tak a co se stalo? Jestli někdo viděl Pokémon ten první film, tak tohle je ten ostrov, kde byl ten Mewtwo zrozený. Já si to jenom myslím. Že tohle mi připomínalo vlastně ten ostrov, kam jeli. Jako kam teď, ale... Já asi čekat, tady nic nebude. Zase repelent. Jo, tady se nám to otevřelo, ale tady je to zavřené. Počkej, to jako co? Teď jsem zmatený. Otečem. Je to zavřené i tam. Dobře, tak nevím, jak to pošmelíme. Tak to budeme muset nějak... Jo, tady jsou schody. Jasný, jsem si vůbec nevšiml. Zkusíme si ho hodit. Ten bude mít Magnemite, ne? No, to říkám. Tenhle, ježiš, co jsem to dal, stun jsem nechtěl. Nevadí, nevadí, nevadí. Myslím, že ho
bychom ho mohli zvládnout. Sice je 33, ale jo, to dáme. Confusion nesklamalo zatím. 627 expů, to je dobré. Tak, Magneton, lol. Tady Lixit nepůjde, protože se vznáší. A myslím, že písničky už... Ještě si nehodíme tuhle. A teď tam budeme házet Confusion a budeme se modlit, ať nás neporazí. Jenže my jsme úplně v prdeli. To nezvládne to, ale věřím mu, takže... Pokusím se, jedna rana. Jo, pojď, škoda. Bublina se o to postará, doufejme. Jo, je to tam. Magneton jeden. Voltorb ještě lepší. Jasný, proč ne. Tak. Co je tady? HP up, to je myslím, že je nepotřebný. Ale můžem to nějak využít, to vám zvýší nějaký jedno HPčko, tak to využijem na Majma. Před, hele, kalcium tam ještě bylo. A to zvyšuje speciální útok, tak to zkusíme dát Majmovi. Budeme všechny takovýhle blbůstky házet Majmovi, protože on to potřebuje. Počkat, co když to vypnu? Jo, tak si mi otevře tohle, jasné. Tady by se docela mohla expit bublina, protože jsou tady vodní. No, tak v Oskridu tady ještě budu chvilku expit potom. Iron. Tak, Iron, my jsme mohli dát zase Majmovi. Teď si budeme zvedat hodně Majma, ať má veliký to. Velikou prostě ty staty zvětšené. A zkusíme jít třeba sem. Tak. Vím, že ty jeden, ten, ty vpravo, jak tam byla ta spropadlina, tak to vede... Myslím ven úplně. Jako hnedka před ten vchod, jak jste tam vešli. Takže to myslím, že nebyl dobrý nápad. A typl jsem si to čista jasna. A vyšlo nám tohle, takže v pohodě, že jedem tuhle cestou. A Raichu bych mohl dát dneska na 40. Co? Mám takový pocit. Ne, možná se spletu. Speed tady potřebuje Clefairy nebo Raichu, jak to? Bublina, dobře. Zvětšili jsme speed bublině. A tady je, tam nejdu. Nejdu tam, ne, dobře, nejdu. Na co máme ty repelenty, sakra? Na hovno. Tak. Tak a jsme tu. Tady už myslím nic nehrozí, ne? Jo, hrozí vlastně. Tady jsou, aj myslím, levely 40, ne? Když potkám na zemi. Ponita, koníček. Tak. Teď když to vypnu. Full restore, to se bude hodit. Jsem otevřel toto, jep. Bublinu si zase vyměníme. Tenhle má Magnemite. No. Tihle profesoři mají vždycky buď Magnemite nebo Voltorba. Takže, nebo Elektora. Jakože myslím ty aj s těma evolučníma fázema. A o to se postará... Sice to nerad dělám, ale Raichu. Netrefil se. Pěkné, velmi pěkné. Level 39, Ivan. Ach ty voní, Ivany, jen se podívej na mě. Blizzard. Jo, máme Blizzard. Jeden, teda myslím, že je úplně nejsilnější, ten útok ledovej. Pro ledový Pokémony. Tak rovno se kouknem, koho tady můžeme potkat. Je to Koffing. Tak to je norma. Growly, to je taky norma. Secret Key. No jo, jenže k čemu Secret Key je. To já už jsem zapomněl. A Ditto, tu máme. A Ditto máme, ale můžeme se kouknout, jak vypadá třeba Charizard.
Je to takový Charizard versus Charizard. Takový poloviční Charizard. Hodím mu tam Wing Attack, pohrajem si s ním. On je asi drsnej, že? On neví, že když dám taky fly, tak jako co? Co teď? Vedle, vole, a já se trefím. Takže kvalitka. No jo, Charizard nádherně. Ale tohle si mi Enterchum nelíbí. Počkej, co to? Musím si přepnout na repellent. K čemu je Secret Key? Nebude to už náhodou k tomu? Lol, počkej, teď jsem zmatený. Je tady hodně těch míst, který jsem neprošel, tohle je hrozná motanice tady. Ale my už půjdeme asi ven. Nebude to od tohohle, no samozřejmě. Super, myslím, že ale tam byla nějaká důležitá věc, nevím co to bylo, to nebudu procházet teďka. My jdem na stadion. Tak, Executor, tady budou myslím, že, tady jsou ty otázky, že jo. Next round. Já neumím anglicky, takže se pokusím otevřít. Jo. Jestli se Caterpie vyvíjí v meta podále. I tak si s ním půjdeme zabojovat. Jsem chtěl říct zasoupeřit. Trochu blbé. A tohle asi nepůjde. Takže tady jsme zjistili, že jsou ohnivý Pokémon. Dobře. Takže tady naexpíme bublinu. Blino, je to na tobě, kámo. A budeme to surfovat všechno. Všechno to vysurfujeme. No, level 39 a cajk. Ano, jsem sráč, musím se jít vyhlovat. A musím zklamat Executora. Bilův. Depozit a... Kurňa, počkat, to jsem nechtěl. Prvé mu odendáme item, což je Exp Share a budeme ho trénovat, já ho si ho vytrénu v offscreenu, tak na 30 něco. A vezmem si, počkej, je tam oheň, že? A kamen, tam bude možná. Psyduck'a ne, ale mohli bysme. Mohli bysme zkusit Psyduck'a, i když je to takový postrach celého toho. No, Sidru taky ne. Jo, vezmeme si Psyduck'a, zkusíme. Počkej, on nemá žádný vodní útok, že ne? Ne, nemá, on to není ani, je to vodní. No, počkej, vodní a psychický snad, ne? Jak to, že tam není vodní, to je jedno, jdeme ho vyzkoušet. Hned v prvním boji. Sice on si to nedá. To je škoda. Ale pěkné, velmi pěkné. Confusion. Disable. Ty mu to zablokujeme, jestli se nám to povede. Ouch. No tak. Tak tohle by nešlo. Takže bublinu. Je to jasný. Chudák Psyduck. Psyduck. A budeme to takhle vyměňovat. I když má Exp Share, tak to budeme takhle vyměňovat. Budeme se modlit, ať nemá stíhání. Jo, nemá dobrý. Jakože Purzuit, útok. Kdyby měla Purzuit, tak je to hodně špatné. To by nám zabila Psyduck'a, než bychom si stačili vyměnit. UV26, ani zdaleka ne. Myslím, že se vyvíjí, jo, teď nevím. Jestli 30 nebo 37 Psyduck. Snad se vyvíjí 30, mohli bychom, nevím, nejsem si jistý. Ale, no, uvidíme, jestli to ještě dneska dám, když povalím a nebudu zbytečně expit Psyduck'a. Já vím, že si hodně vymýšlím, a to je jedno. Promiň, Ponyto. A Charmander, starý známej. Takže Vulpix. Hele, ale kluci, mohli byste si už změnit trošku Pokémony, je tady víc ohnivých než Vulpix. Graulita vidím poprvé, to je jedno, možná myslím, jo, poprvé. Tak.
ale i tak si zkusíme odpovědět na kvíz. Ježíš, nevím. No, to jsem nevěděl. Tak zkusíme tady tuhle otázku. Jo, jestli se třikrát vyvíjí polivek, je to... Co? What? To jsem asi špatně pochopil otázku, nebo nevím. Ale polivek, což je bublina, se tři... Má tři vývoje. Takže klid, jo. Raymond. Tak, další otázka. Nope. Jo. A tohle byla otázka, jestli je elektrika... Elektrický typ efektivní na zemní typ. Oh, rapidash. Nádhera. Boží. Sice pony tu moc nemám rád, ale rapidash už vypadá líp, když je to jakoby takový ohnivý jednorožec. Promiň, rapidash. Promiň, promiň. A Psyduck level 27. Boží. Už se blížíme k lídrovi, což je dobrá zpráva. A myslím, že bublina by teď mohla dostat, když to ví to všechno, vyklikám, tak by mohla být level 40, teď to povídám. Tak, i tak si odpovíme na otázku. Tak to nevím, a zkusíme dát yes. Jo, jsme dobří. Typovačka. Cože? No. Tak co, ten útok neznám ani já. Tady už máme lídra nějakého, to je Blaine, jo, pamatuju si, ten lídr se jmenuje Blaine, ten proti kterému za chvíli půjdem, ale nejdřív si půjdem vyhýlovat Pokémony, protože to bychom nedali. Zack, tak, omlouvám se, mohl jsem dát Dick, ale nedám. Jdem na něj, Blaine. Ukáže se nám... Takže prvně... Ne, dobře. Já nevím. Dáme tam Majma. Jako obětního beránka, promiň Majme. Ale musíš. Musíš to zvládnout. Blaine, to říkám. Growlithe, tak toho bych mohl dát Psybeam. Lol, jak si myslí. Tak tohle bylo trapný, když se zvýhiloval. Takže Arcanine, no tak to je boží pes tohle. A tomu bychom mohli hodit Psybeam. Jo, motá se mu hlavička, chlapákovi. No to ne, jeden heal mi zbyl. Hej, to je trapné. To je trapný Fireblast, vole. Nesnáším. Fairy by to mohla zvládnout. Já to nechci takhle zbytečně riskovat. Protože jak koukám, tak musím použít Fluorestore. Jo, pěkně. Pěkně Fairy. A Psyduck level 28. Jo, tohle bychom ještě mohli dát. Hyper Beam. Blablabla. Bla, bla. To říkám, že Hyper Beam je nejlepší. A Rapidash. Jestli tohle je jeho nejlepší, tak si myslím, že nebude problém to umlátit. Tak pojď surf. Bublino, pojď, zabij toho koníka. Nerad zabijím koníčka, ale budíš. Ano, Psyduck level 29. Získali jsme, nevím, vulkánik, vulkánový odznak. 4000 k tomu, teda 5000 necelých. A útok, Fireblast. Takže tímhle bych se s váma rozloučil. A u příštího partu se mějte, čus.